Geometrie, strana 11, cvičení 2c. Přečteme si zadání. Narýsujte úsečku, délka úsečky PR rovná se 1 decimetr a rozdělte ji na poloviny. Jdeme na to. Zapíšeme, délka úsečky PR rovná se 1 decimetr tak, ale počkej, když to budu rýsovat jeden decimetr, to není tohleto, ani tohleto. Jeden decimetr, já už vím. Já už vím, jeden decimetr, to je 10 cm. Mm -hmm. tak. Dlouhá přímá čára, krajní bod, nazveme ho P. Přiložíme nulu, 10 cm, což je jeden decimetr. Tak a máme úsečku PR, která měří 1 decimetr. Co máme dělat dál? Rozdělte ji na poloviny. No, když něco dělím na poloviny, tak dělím dvěma, ale jedna děleno dvěma. Jo, počkat. Já si opravdu pomohu těmi centimetry, protože jeden decimetr rovná se 10 centimetrů, Čili, teď už to umím. 10 cm děleno dvěma rovná se 5 cm. Takže odměřím 5 cm. Tak bod, ale nezůstane nepojmenovaný. A a tento bod A mi úsečku PR rozděluje na poloviny. Nevěříte? Poloviny to jsou dvě stejně Dlouhé části 5 cm. 5 cm. Fajn. Takže co jsem udělal? Narýsoval jsem úsečku PR, kterou jsem rozdělil na dvě poloviny.